Takže čo straje sa, ja vám si tam u dalšího revealu a recenza nových karet, ktorý vychází v Savers of Uldum, už za pár dní. A jdeme se rovnou podívat, protože těch karet máme hodně a mě samotného zajímá, co nás vlastně teďko jako čeká. První z těch karet tak je jedna z nejsilnějších karet pro prístav, co kde vyšla, podle mého názoru. Což bych tady řekl, že vedle karet jako je třeba Ráza a Anduin, tak by vám mělo něco říct. A je to za 4 many 27, High Priest Ahmet. Kdykoliv vyvoláte miniona, tak setnete jeho životy podle životů High Priesta Ahmeta. Konkrétní příklad, vyvoláte Ahmeta, Ahmet je na stole a vyvoláte potom třeba vepře, které je 1-1 a z toho vepře se najednou stane 1-7. Když máte na stole Ahmeta a dáte na něj třeba štítek, tak z něj máte 2-9 a když toho vepře vyvoláte potom, tak je z něj 1-9. Toto je karta, která strašně mění hru. A věřím to, že to bude takový ten target, který musíte okamžitě zabít, anebo minimálně aspoň hitnout. Pardon, hitnout, aby se náhodou nestalo něco úplně šíleného. A u Ahmeta je zajímavý to, že to zase vytváří nějaký nový OTKčko nebo kombo, kde tady třeba právě zahrajete vepře, zahrajete na něj to psy torvy a najednou máte prostě miniona, který má charge hodně do útoku, málo životů, ale je schopný dát prostě za hrozně moc damage v jednom kole. Ahmet bych řekl, že bude právě velice zajímavá podpora do tohohle toho klasického Inner Fire, Divine, štítek, prostě prísta, který ho znáte. Ale jak to bude reálně dobrý, je otázkou. Nicméně to pořád neznamená, že by ta karta měla být špatná. Pořád si myslím, že to je jedna z nejsilnějších a karet s největším potenciálem, co jsem kdy snad pro prísta viděl. Ahmet je vážně jako úplně šílený. A bude to hrozně vtipný potom řešit. Až tam bude třeba protivník mít Ahmeta, který má 14 dozadu, a bez se tady vyvoláte Footmana, který má najednou 1-14 prostě. A teďko jako kámo snad si to zabít, že jo. Pak mi dál. Je tady Generous Mummy, je to za 3 many 5-4, která má Reborn a vaše protivníkové karty stojí... Pardon, karty vašeho protivníka stojí o 1 míň. Tato mumie je příkladem krásný pasti pro nováčky. Je to ta karta, kterou bych nehrál nikdy prostě, protože i když ta mumie má třeba lepší staty než normální minion, který stojí 3 many, a zároveň má reborn, tak vy třeba urychlujete protivníkovo agro, a když hrajete proti agro, anebo zároveň urychlujete protivníkův kontrol, který na to má odpovědi. Ono to možná vypadá strašně jako pěkně, že tady máte miniona, který reálně třeba může dát 10 prostě do hlavy protivníka, ale to, že mu zlevňuje karty, tak bych teda neřekl, že je nějaký dobrý outcome, protože vy mu vlastně tím dáte třeba o krystal navíc. A to by mělo být vždycky špatný. Krásný třeba příklad je ze starým... jak se ta karta jmenovala? Ze starým Arcane... To už je hrozně dávno, než ho nerfli. Arcane, vidíte? Zapnul jsem název na obrazovce, to uvidíte. Tak to je karta, která původně před nerfem fungovala tak, že to byl za 3 many 4 dvojka Charge Minion, který přišel na stůl, tady dal protivníkový krystal. A to bylo velmi dobrý kvůli tomu, že protivník na ten charge standardně už jakoby nestihnul zareagovat a vy jste ho prostě zabili tím chargem. Tady u té mumie, tak protivník klidně třeba může zahrát nějaký levný taunt a najednou vy tu mumii nezabijete a protivník má levnější karty a vy máte veliký problém. Možná v aréně by to mohlo být dobrý. Protože tam je dobrý skoro všechno. Tak, aby tady nebylo málo těch rogyných karet, tak je tady ještě potom Grand Mumie. Grand Mumie tak je zazebané jedna dvojka, která má Reborn a je to karta pro prísta, která říká, že její deadrattle je, že dá náhodnému přátelskému minionovi +1/+1. Na první pohled vypadá špatně, protože to má hrozně špatný staty. Na druhý pohled tak je to 1/2/1/2 a +1/+1. Což zazebané najednou není vůbec špatný. A bude to chtít akorát nějaký balík, který je trochu board-centrický, aby ta mumie měla co vylepšovat. Takže tohle je třeba karta, která se bude určitě podle těch prístově hrát. A věřím tomu, že by mohlo zase vyskočit ven nějaký Deadrattle Priest. A třeba by se mohly vrátit karty, jako je Undertaker. Ne ten starý Undertaker, a ten nový Undertaker. A k tomu potom nějaký další vůně. Tak další karta, co tady vychází, tak je další legendárka, neutrální. A je to zabiják, je to Colossus of the Moon. Za 10 many, 10, která má Divine Shield a Reborn. Což znamená, že vy ji zabijete jednou a vrátí se zpátky jako 10 jednička
s Divine Shieldem. Takže najednou máte proti sobě Divine Shield, potom 10, potom Divine Shield a potom 10. Tato karta je samozřejmě zase velice drahá na standard, ale spíš to je jako totální zabiják do arény, kde pokud prostě protivník nemá třeba soulu, tak je v klidu jako mrtvej, bych řekl. Ale na standardu, tuto kartu asi uvidíme kvůli tomu, že ač to nerad říkám, tak je to minion, který padá z Conjurer's Callingu. A Calling mágové, nebo Giant mágové, aktuálně hrajou i Sea Gianty, a třeba občas se tam hraje Kalegos, takže vy můžete zahrát Sea Gianta, toho Sea Gianta rozložit Callingem, a najednou se třeba může stát to, že tam budete mít jednoho Colossus of the Moon. A to je naprosto insane value. Takže tu kartu očekávajte, že asi uvidíte takhle. A bojte se toho. Bojte se toho, já se toho teda bojím taky. Další kartou, co vychází, tak je nový clear pro Variora. A je to za 5 many spell Plague of Wrath, kdy říká, že zničíte všechny damagenuté miniony. Tohle je karta, která by chtěla, aby k ní vyšel nějaká zbraň, která třeba má Whirlwind efekt a... nebo Whirlwind, no prostě Whirlwind efekt a byste mohli tím damagenout všechno. A myslím si, že to je karta, která se bude u tě zkoušet. Vy k tomu potřebujete na té aktuální metě zahrát třeba byste Wind Fury, že jo? Nebo ne Wind Fury, ale Whirlwind, abyste právě dokázali tohleto jako prosnout. A třeba protivníkovi zničit celý board. Je to potom daleko víc konzistentní než třeba Brawl, kde prostě doufáte, že z toho něco vypadne. Ale řekl bych, že aktuálně Warrior má tak dobrých karet, že tohle je spíš karta, která bude dobrá později do nějakého typu Warriora, který bude fungovat. Když se tady třeba prostě řekneme, že Doktor Boom dostane nerf a teďko se najednou ty karty, ty balíky rozdělejí a bude třeba Boom Warrior bez jakoby Herginy a pak bude Control Warrior, který bude hrát třeba dva Brawly, dvě Warpáty a pak Plague of Wrath a právě Warpáta a Plague of Wrath třeba spolu fungujou. Akorát to pořád stojí 2 many a to může být samozřejmě poměrně veliký man jako za to, že tady prostě vyklírujete protivníkový board. Další kartou, co vychází, tak je Sunstruck Henchman. Je to za 4 many 6-5 minion, který na začátku vašeho kola má 50% šanci, že usne. Což znamená, že je v tom stavu, jako kdybyste ho vyvolali a nemohl útočit. Tato karta je absolutně unplayable. Se toho nebojím jako říct. Je to možná zajímavý v aréně, že se to občas jako zautočí, protože to je samozřejmě jako velmi levný, ale jediný, co mě to napadá, kdyby se to mohlo hrát konzistentně, tak je nějaký Silence Priest. Je tak, se třeba tady vyberete tyhle ty henchmeny, tak to prostě zahrajete, máte velkého miniona a prostě ho silencenete a najednou máte prostě vanilla 6-5, která je prostě za dobrý minion. Takže tam by to mohlo být dobrý, ale jinak tato karta je naprostě odpad, nebojím říct a myslím si, že ji neuvidíme. Tak, zábavnější karta a daleko zajímavější, tak je quest pro Variora. Je to samozřejmě quest za jednu manu, Hack the System, který říká, že když pětkrát zautočíte s hrdinou, tak ho splníte a získáte speciální novou abilitu, která se jmenuje Unraffed Score. Unraffed Score tak je Hero Power, který vám vyvolá 4-3 golema a potom co zautočíte, vy jako hrdina, tak refreshnete tu abilitu. My jsme tady už tohle quest poměrně jako theory craftili s některýma hráčema a zjistili jsme, že se to plní jako velmi špatně, ale mohlo by se stát to, že třeba budete hrát palíku karty jako je Upgrade, kdy z Upgradeu se stává 1-3 zbraň, za kterou prostě můžete útočit. A vy tady třeba útočíte s upgradem a najednou v nějaký pozdější části hry třeba si vezmete zbraň, dáte si Unraffed Score, zaútočíte Unraffed Score a prostě spamujete 4-3, což může být výrazně lepší než vaše hero abilita, která vám dává akorát 2 armory. Nicméně, máte jeden problém. Víte, jaká abilita je lepší než Unraffed Score? Doktor Boom. Takže zase to bude celý záležet na tom, jestli se Blizzardy fokusnou na Booma, aby tahle ten quest prostě byl hratelný. A nebo druhá varianta je to, že se prostě počká, až odrotuje Boom ze standardu a bude to třeba playable až za rok. Nicméně, určitě bych řekl, že Hack the System je velice dobře playable quest, ale bude to chtít specifický balík se specifickýma zbraněma, což najednou zase trošku posouvá ten balík do úplně něčeho jiného, než na co jsme teď u Variora zvyklí.
A poslední karta, kterou bych vám rád ukázal, a dobře, tak já vám ukážu ještě dvě, protože jsou to dvě karty, které spolu souvisejí, tak jedna z nich taky je Overflow, což je karta pro druida, za 7 many a je to spell, který restorne nebo vyléčí 5 životů všem charakterům, takže i Hrgenům i Minionům, a líznete si 5 karet. Tohleto je úplně přesně konečně ultimátní infestace, taková jaká měla být. Ta karta má hrozně vysoký power level, výborně to funguje třeba i s Lutzenbarkem, protože léčí a zároveň prostě vám to dává hrozně moc karet, což bych řekl, že je přesně taková karta, jaká má být a líbí se mi to. Vedle Overflow, aby toho právě nebylo málo, tak vychází ještě Anubisa Defender, což je za 5 many 3-5 taunt, který stojí 0 many, pokud jste zakáceli v kole spell, který stojí 5 many a nebo více. Takže vy tady třeba zahrajete Overflow, vyléčíte se, líznete si 5 karet a vyvoláte 3-5 s tauntem, což je naprosto OK. Je to kombinace karet, která se mi hrozně líbí a myslím, že bychom konečně se mali dočkat nějakého normálního droida, který by mohla být dobrý na této tý metě a který by nemusela být token, což je skvělý. Máme taky novýho Hrgenu, že jo? Máme Elise jako skin. Já bych ji taky hrozně rád někdy použil. Jako ten skin, ne tu Elise. Ta jen. Dámy a pánové, to ti nový karty. Která z nich se vám líbí nejvíc? Napište mi do komentářů, já se na to budu hrozně moc těšit. A my se uvidíme u těch posledních pár videí. Před velikým revealem ve středu. See ya.